Ahoj přátelé a kamarádi, máme neděli a dneska jsme chtěli vyjet si rovnou na motorce, že máme volný den, včera jsme oslavili narozeninky Ilonky, takže všechno je lepší dodatečně ještě jednou. A Zdeněk Hruška nám včera poslal promokódy, aby jsme se dostali na motovíkend, takže díky Zdenku, využijeme to a půjdeme se podívat na motorky tady vlastně u nás v Brně, kde všichni přijeli z Ostravy se podívat a my jako jediní Brňáci jsme sem nejeli. Tak se půjdeme podívat na motorky, jak to tady bude, jak to tady vypadá a co tady vlastně bude. Motovíkend je vlastně nějaká náhrada takového motosalonu, který se měl realizovat v Brně, ale kvůli covidu nebyl, takže jdeme se podívat na výstaviště. Tak jsme dorazili do hlavního pavilonu, kde vystavují vystavovatele všech možných značek. To je jedin z největších výstavitů CF Moto. A to je takový krásný cestovní enduro. Jakový tank. Tady mají asi největší zastoupení motorky CF Moto. Celá rozšiřující se čínská značka, která spolupracuje s KTM. Tady nová babeta na elektřinu. Vypadá to zajímavě. To vychází z nějakého jezdeckého nedostatku, který nejspíš vznikl na vaší straně. A toho našeho ježdí... Java 300. Stará Java v novém kabátě. Taťka nostalgicky vzpomíná. Ale vypadá hezky. Tady nová Java Perak. Tak co, vrátíme se zase k Javě? Vy jste stejně musel jezdit sám. Je zajímavá vestavba do auta, aby se z toho dala udělat lůžková úprava. Royal Einfeld. Taťka testuje motorku ze Sideu. To by se jelo. To bych mohla spát za jízdy. Sebou i nějakýho plyšáka bychom vzali. Jak se ti sedí? Afrika je lepší. Připomíná mi to, jak jsem byl vždycky 2009 na Choroze. Yeah.
No tady až zdražijou benzín a neúnosnou mes, tak se začnou používat takovýhle motorky. Bez motoru. Samozřejmě i stánek policie České republiky. A registrace jízdy, kdyby se tady někdo chtěl projet na motorce, ne zrovna policejní. No, toto je konečně pořádná cestovní motorka. Venkovní doprovodný program. Takže jo, takže jsme všechno prošli, moc toho nebylo. Nedivím se lidem, kteří byli zklamaní a kteří za to zaplatili v podstatě 180 korun v les. My díky Zdenkovi Hruškovi jsme to měli zdarma, tím ho ještě jednou zdravíme. Ahoj. A ten, kdo určitě zhání helmu, boty, rukavice, bundu, tak by si tam v podstatě mohl vybrat na stánkách Bonmota, na stánkách Bikers Crownu a ještě ostatních vystavovatelů. Byla tam Geneze samozřejmě zastoupení taky. Co se týče motorek, tak hodně tam bylo CF Moto a ještě nějaký takový Royal Alfeld, Java. A takový ty vyhlášené značky tam moc jako nebyly, jako Honda, Yamaha, BMW, to tam vůbec v podstatě nebylo, ale je to taková slabá náhrada motosalonu, který jsem měl konat a nekonal se, takže to takový jako motovíkend. Dneska je teda neděle a už to končí, takže už to hodně vystavovatelů i balilo. Bylo to zajímavý, hezká procházka. Přestalo teď aktuálně sněžit, takže by se to počasí už snad konečně mohlo vybrat, mohlo by být teplo a mohli jsme začít pořádně jezdit na motorce. Mějte se všichni krásně a užívejte každou chvíli. Ahoj. Ahoj, ahoj.